Bílá vlajka zavlála v mnoha malých obcích v celé České republice. Starostové tímto způsobem chtěli připomenout premiéru Nečasovi jeho slib. Bílou vlajku vyvěsil nad obecním úřadem i starosta Starého Města Antonín Směšný. 777 velký město a 6800 malý města. Petr Nečas na nedávné demonstraci starostům slíbil, že do 1. listopadu zařadí na jednání vlády návrh ministerstva financí na nové rozdělení daní mezi obce. Bílá černá vlajka vlády proto, aby připomněla premiéru Nečasovi, že slíbil před časem, že úprava rozpočtového určení daní pro obce, který je vyznačený na této vlajce, aby bylo upraveno tak, aby vlastně ten rozdíl mezi malými obcemi a velkými městy, které berou o polovinu rozpočtu státního, byl menší. A současné rozdělení daní pokládají starostové malých obcí za mimořádně nespravedlivé. Chtějí je proto změnit. My jako malé obce dostáváme 7000 korun na hlavu a na občana ze státního rozpočtu. Velké obce, jako je město Praha, dostává až 37000 korun na občana. Vzhledem k tomu, že ten rozdíl je veliký, jsme žádali, aby byl ten rozdíl maximálně trojnásobný, tak aby posílili ty malé obce, které teda chtějí žít a chtějí budovat svoje zázemí a svoje infrastrukturu. Co by potřebovalo? Tak určitě to hřiště a ty chodníky dokončit, aby to bylo všechno v pořádku, protože tady se moc chodit nedá, potom je to špatné. Peníze jsou důležité. Důležité je to, aby si lidi navzájem pomáhali jeden druhému a bylo to tak nějak od té obci. Starosta to tady vede dobře. Malé obce se trvale potýkají s nedostatkem peněz. Nové rozdělení daní by pro ně znamenalo výrazné posílení rozpočtů. V současné době, pokud by toto rozpočtové určení daní prošlo a bylo schváleno parlamentem České republiky, tak by obec dostávala rozpočtu za rok další a následné zhruba o 1 000 000 korun víc, který by se mohl věnovat na zbudování už sportovních areálů, hřišť, veřejného osvětlení, chodníků, komunikací a těch dalších nákladů, které opravdu obec potřebuje, tak aby se zvelebila a zlepšil se život na vesnici. Premiér Nečas svůj slib zatím nesplnil. Starostové malých obcí se ale nevzdávají. Budeme bojovat dál, nevzdáme se, věříme, že budeme tak dlouho usilovat o to, až se opravdu ten rozdíl mezi velkými městy a malými obcemi zmenší. O konkrétní formě protestu zatím starostové mluvit nechtějí. Měla by už ale být mnohem razantnější než doposud. Ladislav Voleníček, televize Polar, Staré Město.